mlýnské, pekárenské a cukrářské výrobky, mléko a mléčné výrobky, maso a masné výrobky, výrobky z medu a ostatní. Tak do těchto čtyř kategorií soutěže MLS přihlásili své výrobky i letos producenti z Pardubického kraje. 11. ročník MLSu, oblíbené soutěže potravinářských výrobků původem z pardubického regionu, začal 17. května na pardubickém dostihovém závodišti. Tady výrobci předali do soutěže své přihlášené produkty. Letos se sešlo 89 výrobků od 25 výrobců. Nejsilnější zastoupení bylo opět v kategorii maso a masné výrobky, naopak nejméně bylo mléčných výrobků. Po registraci a krátké poradě přišla ke slovu nezávislá odborná komise, postupná degustace a ohodnocení každého z přihlášených výrobků. Kromě běžných kritérií se hodnotila i originalita, původ a regionalita. Neméně důležitá je i dostupnost výrobků v obchodní síti. Soutěž MLS Pardubického kraje vyhlašuje Krajské informační středisko Agrovenkov ve spolupráci s Pardubickým krajem a jeho hejtmanem. Oceněné výrobky dostávají certifikát a právo užívat označení potravinářský výrobek Pardubického kraje MLS ve formě loga. Tak, 11. ročník, který letos pořádáme, má trošku jednu nevýhodu podle nás, že máme maličko míň výrobků, míň výrobců, což je způsobeno především tím, že jsme čekali, jak dopadne rozhodnutí výběrové komise o přidělení regionální potraviny, o které jsme žádali prostřednictvím projektu. Bohužel ten termín se z toho rozhodnutí komise pořád natahoval a my jsme potřebovali, pokud bychom uspěli v regionální potravině, abychom výrobce informovali o obou soutěžích společně. Z toho důvodu došlo k posunutí tohoto termínu a myslím, že i má to za následek menší přihlášenou účast výrobců, protože ten termín už je pro ně dost pozdní a řada jich má třeba připravený jiný akce. Odborná komise nakonec vybrala 33 výrobků. Slavnostní předání značky MLS Pardubického kraje 2017 oceněným producentům proběhne 31. května v rytířských sálech Pardubického zámku. Také letos jsou připraveny prezentace při ochutnávkových akcích v regionu. První z nich proběhne v červnu na Prima Fresh festivalu. Veřejná spotřebitelská soutěž MLS Pardubického kraje 2017 se uskuteční na výstavě Koně v akci, a to 2. září na dostihovém závodišti v Pardubicích.